Filmák uvádí. Slepice mi je legrace a jsou chytré, což se o nich zrovna moc neví. To je Daphne, moje nejmilejší. Je trochu náladová, jako skutečná hvězda. Tohle je Ofélie. Už dvakrát mě klovla do prstu. A ta vzadu je kokoška, pohodářka. Babička ji dostala od ruských sousedů a tak nevím, jestli mi rozumí. A tohle? Tohle jsem já. Proto, kde je ta zelenina? A je, moje babička. Nebo si tam už zapustila kořeny? Jen klid, babi, vždyť já už jdu. Některé babičky sedí doma u kamen a čtou svým vnoučatům pohádky o princeznách a čarodějnicích. Ta moje by po pár větách hodila knížku do ohně a řekla. Jenom samé nesmysly, povídá si z drůbeží, jako by k ní patřila. Zavřela jsi dobře bránku? Ano. Ofélie asi bude nemocná, skoro vůbec nic nejedla. Ofélie, já se divím, že si nepojmenuješ i tady to zélí. Nejspíš to bude tou umělou chlopní. Protože jak může být někdo milý a příjemný, když má místo srdce jen kus umělé hmoty? I když maminka říká, že taková byla vždycky. Holka, nekoukej na mě, jako bych byla nějaká devítihlavá saň. Udělala bys líp, kdyby šla umej ten mrazák. A měla bys pořádně jíst, jenom kost a kůže. Počkej, pust mě radši k tomu. Vidíš to. Babička zažila v dětství válku a proto chce mít doma pořád hodně jídla. Babi? Ano? Kolik let vydrží zelí v mrazáku? Zelí se nemrazí. Tyhle děti z města mají představy. Mražená pizza, mražený koláč, všechno mražený. Tam přijde jen maso. Jaký maso? Asi ze žirafy. Ty jsi ale hlava. Slepičí maso přece. Ty chceš zabít slepice? No jistě. Už jsou starý a tuhý. Vejce nenesou a musím je krmit. Hodí se jen na slepičí polívku. Ale proto je snad nemusíš hned vraždit. To s nimi mám podle tebe sedět na gauči a koukat na televizi? Jestli těm slepicím skřivíš jediný peříčko, tak tam zavřu tebe. Ty jsi taky stará a tuhá. Měla by se stydět takhle mluvit se starou ženou. Ty by ses měla stydět, paní Sledbergová. Každý má mít nejlepší kamarádku, která pomůže, když jsou problémy. A já mám takové tři. Frida. Melanie. Truda, halo? Poplach. Máme poplach? To tu ještě nebylo. Frido, přijde se netelefonuje. Tati! Skoro tě neslyším, moje ségra už zase šíje. Tak co je? Co se děje? Jde tady o život. Dneska ve tři u vás ve sklepě. Žáby k zulíbání. Frido, mohla bys dneska pohlídat Lukyho, mám službu. Frida u oběda. To nemůže někdy Titus? Já mám přece házenou, ty chytrá. Jo, a včera jsi měl karate. Mami? Mami, kde mám krém na akné? Myslím, že... Melanie se stěhuje. Jo, zrovna jsem to někam strčila. Blázníš? Ruce pryč. Tak proč balíš věci, které ještě potřebuji? Kromě tebe ten smradlavý krém nikdo nepoužívá. No jasně, ty totiž smrdíš i bez krému. Dnes ráno jsem konečně mluvil s naším právníkem, panem... Truda v otcově oblíbené pizzerii. Víš přece, ten pozemek, jak jsme tenkrát tak... Tati, já už musím jít. Počkej chvíli, nechal jsem ho přepsat na tebe. Patří teď tobě. A co budu dělat s nějakým pozemkem? Teď samozřejmě nic, je to jenom na papíře. Jde o to, že formálně... Aby ho nedostala máma. Vezmi si aspoň kousek. Díky, držím dietu. Už jen 3 kila a má vyhráno. 6 hodin mám zkoušku v divadle a předtím si musím udělat úkoly. Já musím každopádně do nemocnice, nemůžu nechat lidi ve štychu jen proto, že se mý děti nedohodnou.
Jo, a Frido, kup ještě mlíko a chleba, ano? Ahoj. Melanie, ještě máme tu matiku, kam zas jdeš? Musím nutně pryč. Já bejt tebou, tak s tím rohem na nose mezi lidi radši nelezu. Už musím vážně jít, máme něco s partou. Myslel jsem, že už jsi z toho vyrostla. Mámě to nikdy nevadilo. A v jaké partě to je? Divoké slepice. A není to ledajaká parta. Je to ta nejlepší parta na světě. A já už myslela, že jdu pozdě. Ahoj, Meli. Trudo, kolikrát tě mám opakovat, abys mi neříkala Meli. Nevíš, proč děláš prota rozruch? Nemám tušení, ale jsem ráda, že jsem mohla zmizet. Táta si dneska přivedl svou novou přítelkyni. Jo? A jaká je? Tvrdí, že je to jen kolegyně z práce. Pěkný náušnice, Melanie. Díky. Jsou nový. Aha. Trůda zbožňuje Melanie 24 hodin denně. A Frida musí věčně hlídat malého brášku, protože její máma chodí do práce. Fuj, smrátek v drubežárně. Proč se slejzáte pořád u nás ve sklepě? To si nemůžete najít něco lepšího? Ten je příšerný. A už se tu neukazuj. Ahoj, Šproto. Ahoj, Šproto. Frido, já myslela, že ses už s Tortíkem rozešla. No já jo. Ale on si myslí, že spolu ještě chodíme. Je šíleně žárlivej. Chudáčku. Jak jsem řekla, je to otázka života a smrti. Mámin přítel tě chce adoptovat? Slepice. Babička je chce pozabíjet. Všech 15. Už příští týden. A proč je chce zabít? Že prej budou do podzimu tak tuhý, že nebudou dobrý ani na polívku. Tak je chce včas zabít a na jaře si koupí nový. Dělá to tak kdekdo. Tak zaplatíme krmení. To už jsem jí taky nabídla. O tom nechce ani slyšet. Příští týden je po všem. Přijde tam ten vrahoun odvedle a useká jim hlavy. Prej mu za to dá 2 lahve griotky. Jde o Emu, Kokošku, Daphne, Roniu, Ofélii a všechny ostatní. Musíme je zachránit, jinak si už nemůžeme říkat divoké slepice. Odpadnou nám trénink, tak si chceme s Jirgenem zahrát ping-pong. Tady člověk nemá chvíli klidu. Tohle je ta kočka, jak si mi povídal. Odpluj. S Bohem. Jistý jdem zase. Babi jede v sobotu k sestře, to je musíme unést. Ale kam chceš schovat 15 slepic? V tom novým bytě bohužel nemám vlastní pokoj. No a tady? Je taky není kam dát. To je ten náš věčný problém. Nemáme klubovnu. Nemáme prostě nic. Co vymyslím? Zítra se zase sejdem a proberem to. Takže ve 2, jo? Šproto? Já vím, že je stav nouze, ale zítra musím na nádraží probrat ránce. Jo, a já jdu zítra kvůli akne. No a kdy nikam nejdeš? To mám slepicím říct, že jim useknou hlavy jenom proto, že vy nemáte čas? To se ti řekne, ty máš celý den být pro sebe. Když tvoje máma jezdí s taxíkem. A víte, co mám doma já, když je teď táta bez práce? Melanie, už jsi uklidila pokoj? Melanie, co tam děláš? Melanie, ještě si procvičíme matiku. Kdo to má vydržet, takže mě nic nevyčítejte, jasný? Já chci autíčko. Já taky nemůžu. Jedeme někam s našima. Co ve středu? Budeme mít víc času vymyslet, kam ty slepice dáme. Dobře, ve středu. Tak zítra ve škole. Ahoj. Pohodě. Ahoj. Ahoj. No, aspoň Dortík, že už zmizel. Dortík jo, ale podívej, Frido. Frida je nejhloupější slepice v celém městě. Frida chodila s Dortíkem skoro půl roku, ale teď už jí nestojí ani za pohled. Všechno pryč! Láska, to je vážně divná věc. Vyhodím. Ten se ještě bude divit. Já to nebudu v jednom kuse do nekonečna opakovat. Takhle už to dál nejde. Všude ty jeho příšerný ponožky. Už toho mám dost. Co se to zase stalo?
Ten mizera klidně si zruší víkendový výlet a já už si udělala volno. Měla jsem tě poslechnout, tobě se nelíbil. Babička říká, že já na mužský. Prostě nemám štěstí. Nech toho, ještě se pořežeš. Víš co? Měli bychom někam jet. Do Ameriky. Tam mají taky taxíky. Akorát angličtinu to chce zdokonalit. Uvidíš, že tam je to lepší. Už mi to tady všechno lese krkem. I v Americe mají spoustu problémů. Jo, ale taky spoustu dobrodružství. A kromě toho je to dost nebezpečný. Především pro děti. A nemají tam slepice. Aspoň ne divoký. Musíš mít hlad, namažu ti chleba. Haló? Jo. Ne, vůbec nic se neděje. Jo, všechno je v pořádku. Ano. Babička tě chce. S vražitkyní slepic já nemluvím. Nechce s tebou mluvit. Tvoje výchova je vážně dokonalá. Potřebovala bych pomoct. Mám něco s nohou. Musíte mi pomoct na zahradě. Taky pořádně vyčistit kurník. A proč by se měl vyčistit? Stejně je chceš všechny zavraždit. A co? To mi tu musí takhle smrdět? Ale vždyť přece jedeš v sobotu k tetě. Tak jako tak, ne? Prosím tě, co pak se s tou nohou vyškrábu do vlaku? A proč tě to tak strašně zajímá? Vždyť mi stejně nechceš pomoct. Jo, vůbec mě to nezajímá. Co vy dvě zas proti sobě máte? Chce pozabíjet všechny slepice. Vidíš, musíme do Ameriky, jen tak se zbavíme zlobení s babičkou. Zlob se, zítra se budu snažit být přesná. Ahoj. Snaž se. Tak, vyřešíme první závorku. X plus 2 rovná se 3. Nezapomeňte podtrhnout. Krát 3 plus 4 krát 5. No, nějaká nová výmluva, Charlotte? Co to píšeš? Co jí mám říct? Že má moje máma trápení s láskou, že polovinu noci probrečela a potom neslyšela budík? Nezlobte se, prosím, zaspala jsem. No, tak to je opravdu nové, originální. Posaď se. U mého jména už to musí být jako na hřbitově. Nele, koukej! No, páni, kluci, vy jste blbí. S pomstou to není jen tak. Většinou to nejde moc rychle. A tak vám zatím budu vyprávět, co jsme zažili s těmi ptačími mozečky, co si říkají pygmejové. Vidíte je, jak vejraj? Rychle za nima! Bacha! Willy, řečený facka, řeší všechno pěstmi. Ale nedivím se, když má takového tátu. Dobrý den. Dobrý den. Willy, co se ti stalo s okem? Já... Spadnul jsem z kola. Táta vám to vysvětlí. Jo, jo, ani na kole pořádně neumí. Dortík si pořád vymýšlí věci, které připadají legrační jenom jemu. Od té doby, co Steve začal s jasnovidectvím, nedá bez karet ani ránu. Tak tohle
nevypadá ale vůbec dobře. A Fred je hlavou těch opičáků a myslí si, že je hvězda. Jenže ono je to tak trochu jako v té pohádce o zajíci a Ježkovi. Tudy. Když kluci náhodou něco objevili, tak my už jsme o tom věděli. Vítejte. Tak takhle je to mezi slepicemi a pygmeji a tak to i zůstane. Boj na život a na smrt. Charlotte! Pojď. Ticho, tak dost už. Tyhle tahanice mezi pygmeji a divokými slepicemi nejsou nic nového, ale tentokrát jste tedy zašli daleko. Podívejte se na Charlotte a koukněte na tyhle kníny. Takže jaký trest za to chcete? Tak dobře, po škole zametete školní dvůr. A to všichni, pygmejové i divoké slepice. To je strašná dřina, paní Rozo. Já jsem taky strašná. Vypadáš, jako by si šla rovnou ze salonu krásy. Tobě by nepomohla ani ten nejlepší salon na světě. Ty si dej pozor, aby tě nechytili a nezavřeli do zoo. Zdravíčko. To je pěkné, že děti s takovým nadšením pomáhají škole. Nevím, jestli s nadšením, ale pomůžou. Johannes Greenbaum. Róza. Zástup na biologii. Já jsem třídní té bandy. Nechcete se podívat do zborovny? To je jediné místo, kde tady dostanete slušné kafe. Moc rád. Máte kafe rád? Velice rád. A já si dám s vámi. Tak tudy. A vy pokračujte, dokud vám neřeknu. Dortíku, do střehu. Vražitkyně slepic si zvrtla nohu, takže k sestře nepojede. A je, co budeme dělat? Vůbec jsem neměla čas přemýšlet, máma totiž celou noc probrečela, kvůli tamtomu, jak s ním teď chodila. Rozbíjela talíře a všechny věci mu vyhodila. To je romantický. Už je tu zas. Nevím, co je ti do toho, Vilmo. Ještě ke všemu se chce stěhovat. Stěhovat? A co bude s naší partou? S láskou je trápení. Ale vlastní zkušenost? Nebo si to někde vyčetla? Tak přestaňte s tím už. Máme možnost, jak slepice zachránit. Až babi usne, tak je uneseme. A i kdyby nás slyšela, s tou nohou stejně nemůže moc rychle chodit. Vždyť je jich 15. To je na každou z nás 3,5 slepice. Utečou nám a budeme je honit po celý zahradě. Kurníku je dáme do krabic. Odstěhování. Jenže jak je pak odneseme? Bude to věčnost, než je pochytáme. To už nás babička uslyší a usekne hlavy i nám, i když kulhá. Rozumím, můj plán vám nesedí. Tak co teda navrhujete? Když je nezachráníme, tak už nebudem žádný divoký slepice, ale jenom hejno zbabělců. Teď uvidíš. Berle mi tam dali. Tolik už jsme toho spolu zažili. Třeba ty tvoje narozeniny, Daphne. Jak se kokoška vydala po městě na procházku. Kokoško! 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 Kokoško, tak kde jsi? Kokoško! Kde jsi? Kokoško! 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 My víme, že tu někde seš. Kokoško! A potom, jak Ofélii pokousal kocour pana Fajskorna.
Nebo jak jsem k vám chodila vždycky večer, když byla maminka v nemocnici. A černé přilby byly zase blíž. Občas je schoval nějaký kopec nebo křoví, ale za chvíli tam byly znovu. Neúprosně se blížili čím dál víc. Jonatán věděl teď stejně jako já, že žádná pomoc nepřijde, že není úniku. A Jonatán se musí zachránit sám, jenomže on to nechtěl pochopit. Pověz to ostatním, Daphne, že jsem vás přišla zachránit. Ať to stojí, co to stojí. Čestné slepičí. A řekni jim, aby přitom moc nekdákali. Lenochu, vstávat. Pokojová služba. Když měla maminka noční a přes den pak byla doma, bylo to super. Řekla bych, že klidně může být doma pořád. To je pak, jako by svět tam venku vůbec neexistoval a nebyly žádné problémy, žádné starosti. My name is Sibylla. No tak, nemrať se na mě. I am taxi driver. Amerika. Kdo říká, že v Americe bude všechno lepší? Tam narazí na ještě horší mužský. A nebo čeká George Bushe nebo Arnolda Schwarzeneggera? Tak co je s tebou? Jestli chceš, tak sidi. Já tu zůstanu. Ty slepice v tom nenechám. Tak víš co? Promluvím s babičkou. Třeba se nám je podaří přesvědčit. Proč to tak vrže? Já už to nemažu. Abych slyšela zloděje. Kdo by se sem chtěl vloupat a ještě touhle brankou? Už se spodívala, jestli se zloděj neschovává za hlávkou zelí? Tohle, mami, ty si zase vymýšlíš. Napsala jsem ti seznam, co všechno je třeba zařídit. Měla zpravdu, je to čím dál horší. Protože jsi tvrdohlava. Ale nejsem. Jenom se snažím zorganizovat si život tak, abych ti nebyla přítěží. Řekla bych, že svých starostí máš dost. Tyhle sušenky pak vezmi pro šprotu. To s těmi slepicemi ji pěkně vzalo. Jakoby na světě nebyly jináčí problémy. Šprota bere ty slepice jako sestry. Už je dost velká, aby dokázala přijmout i nepříjemné stránky života. Kde mám zas brýle? Tady jsou. Ah, dík. Četla jsi o tom taxikáři, jak ho minulý týden přepadli? Tohle není práce pro tebe. Taky proto chci odjet. Do Ameriky. Co? A co tam budeš dělat? Mejt nádobí, farmařit, hrát ve filmu. Ty a ve filmu? To už bych měla větší šanci a... Mami, nedávej mi to, stejně skoro nemám na vaření čas. Ber. Ty věci z mikrovlnky, to není nic pro malé dítě. A život v Americe už vůbec ne. Mami... Nemohla bys nechat naživu aspoň pár slepic? Vždyť mají ještě celý týden. Feistkorn je může podříznout až v pondělí. Mami, prosím tě. Prosím tě. Mm-mm. Taková palice. Nedalo se fakt nic dělat? Nechceš se na ní aspoň podívat? Ne. Někdy to nemyslí tak vážně. Jo, někdy. Jenže nikdy nevíš, kdy. I would like to spend my weekend with my beautiful daughter on the beach. Prostě jsem se táty zeptala, jestli si můžu prohlídnout, co mi to chce vlastně dát. To ti dá táta jen tak pozemek? Dá mi ho jenom proto, aby ho nemusel dát mámě. To je divný, ne? Nejdřív se z lásky o všechno dělí a potom jeden druhý mu všechno sebere. Tady. To bude ono. Páni. Ten je obrovský. Páni. Soukromý pozemek. Vstup zakázán. Tak tady je to. Super.
páni. Ještě než jsem se narodila, tak s tím moji rodiče procestovali celý svět. Sami si ho i nabarvili. To je romantický. Romantický? Vidíš, jak to končí. Podíváme se dovnitř. A to můžeme? Jasně, vždyť je to teď moje. Paráda. Fantazie. Tyjo. A víte co? To není jen pro ty slípky. To bude teď nová klubovna divokých slepic. Že jo, Trudo? Geniální. A nikdo kromě nás to nebude vědět. Dospělí ani kluci sem rozhodně nesmí. Kromě Lukyho. Jo! Jo! Takový ticho. Jsou tu slyšet jen ptáci. Já bych tady chtěla bydlet. My čtyři a víc nikdo. Nesmíme zapomenout, proč tady jsme. Na osvobození našich nevinných a poněkud už tuhých sester. Adžio. Pst. Něco jsem zaslechla. Jo, já taky. Lupiči. Jo, v obytném přívěsu. Meli, ty jsi horší než moje babička. To bude určitě nějaký zvíře. Všimla jsem si tu liščích stop. Dej si pozor, třeba je ozbrojený. Stoj! Vilma? Jak se sem dostala? A co to máš pro boha na sobě? No skvělý, já se ženu ukryt a každej o něm ví. Ne, nikdo o něm neví. A jak jsi nás našla? Umím dobře stopovat. Jo tak, děláš klukům špiona. Ne, já jsem na vaší straně. Chci dělat špiona pro vás, pro vaši partu. Ne, to teda ani náhodou. Ani když vám ukážu, kde je ukryt pygmeju. Ukaž nám ho a nechám tě opisovat matiku. Dám ti svý plakáty zpěváků. V novým bytě je nemám kam dát. Máma tě sveze v taxíku. Buď to mě vezmete, nebo na to rovnou zapomeňte. Co? No. Ať tak si jde, teď už jsme čtyři. Proč se chceš tak moc dostat do naší party? Co to děláš? Když vy jste pořád spolu. Nikdy nejste sami. Ale já jsem sama pořád. A moji mámu zajímá jen, jaký mám známky. Pojďme, to nemá cenu. Ještě to probereme. Ne, ne. Tak jo. Dobrý špion se nám může hodit. Ale snadný to nebude. Slyšíte? Vilmo, sem nemůžeš jen tak vlíct, kdy se ti zachce. Ty nejsi pygmej a nikdy nebudeš. To ještě není tak jistý. Našla jsem hlavní stan divokých slepic. Myslíš ve sklepě u Frýdy? Náhodou, mají ten nejlepší hlavní stan na světě. Pojďte dolů, zavedu vás tam. Ale proč bys to dělala?
Protože slepice jsou namyšlený. Vilmo, jestli je to pravda, tak budeš čestnou pygmejkou. Pojďte. Já si teda myslím, že jestli tam zrovna nebudou, tak ho můžeme rovnou přepadnout. Počkej, teď buď ticha. To jsem teda zvědavej. Je to ještě daleko. Moment, počkejte tady. Spustit lana! Co? Co má tohle znamená? Co blbnete? Co to je? Jak se z toho dostaneme? No tak, holky, nechte toho. Au! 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 To nám ale do sítě napadaly zvláštní plody. Nevíte, kde rostou? Já bych řekla, že někde v pralese. Pozor, můžou být jedovaté. To vás ještě bude mrzet. Hlavně tebe, Vilmo. Dej si pozor, co říkáš, jinak vás tam necháme, dokud neuschnete. A už nikdy nevyhružuj špionce divokých slepic. Sakra. Tímto si Vilmo Irlingová složila přijímací zkoušku a si přijata za členku divokých slepic. Povstaň a opakuj po mně. Přísahám, že tajemství divokých slepic nikomu nevyzradím. Přísahám, že příště nebudu jíst slepičí maso. Pygmeje budu brát za úhlavní nepřátele. Jinak ať se na místě propadnu. A teď je nás pět. A můžeme osvobodit naše milé opeřené sestry. Haló? Je tam někdo? Dej mi to! Rychle pryč! Haló? Vždyť ty jsou rychlejší než vítr. Babička Jindy taky. Jak to máme zvládnout, když přitom po nás jde tvoje babička? Musí se to udělat potichu, aby nic neslyšel. Přesně tak, musí nás být víc. A co kdybychom řekli pygmejům? Co pak ti přeskočilo? Ti nám tak určitě budou pomáhat. Možná to není tak špatný nápad. Dá se o nich říct ledacos, ale zbabělci nejsou. My a pygmejové, to prostě vůbec nejde dohromady. Jako oheň a voda, nebo válka a mír, nebo máma a muži. Právě. Jde přece o slepice. Teď musí jít pícha stranou. Thank you.
To babče nikdy neodpustím, že kvůli ní musím prosit o pomoc tyhle pitomce. Když řekneme slovo džungle, myslíme tím veliký zmatek bez pravidel. Tahle představa je ale mylná. Lidé, kteří žijí v džungli, mají naprosto jasná pravidla a propracovaný způsob komunikace. Když například náčelník jednoho kmene chce poslat zprávu druhému, může to provést několika různými způsoby. Tak klid. Může například tu zprávu nechat na kmeni stromů, nebo na zemi, nebo vyslat kouřové signály. Ale nejistější samozřejmě je, když pošle někoho, kdo tu zprávu přímo předá. I když se to může zvrtnout. Divoké slepice a pygmejové, nouzová situace. Schůzka v 6 hodin. A hele, co je? Už jsou tu slepice. Nebyl to můj nápad pozvat ti, náčelníku pygmejů. Ale chtěli to ostatní a jsme demokratická parta. Je to věc života nebo smrti. Jsem celý napnutý. Babi chce zabít slepice. Cože? Babička vás chce zabít? To je jak v Perníkový chaloupce. Ale ne nás, ty koni, ty skutečný skurník. No jasně. A udělá je pak na paprice. A chce pomoct, aby to měla dřív hotový. Pojďte, tohle je k ničemu. My vám rozumíme. Chcete je zachránit. A potřebujete... pomoc od neohrožených? Silných a statečných. Hrdiných a pohledných mužů. Ty najdeme kde. Tak jdete s námi v sobotu večer. To je nejlepší chvíle. Co? Cože? Jo, dobře. Sobota by snad šla. Ale jako poděkování za naši pomoc, nám dáte poukázku. To je určitě zase dortíkův nápad. Sice to není pravděpodobný, ale i my můžeme potřebovat pomoc. Co třeba přišít knoflík nebo spravit ponožky? Moc vtipný. A připsal bych tam žádný vaření a žádný busy. Já bych s tím souhlasila. Jasně, já taky. Něco napíšeme a zítra u vašeho stromu. A vemte kolu. A zmrzlinu. Počkejte! Kam ty slepice dáme, až je ukradneme? Do toho vám nic není, vy nám pomůžete jen schytáním. Aha, takže žádný hlavní stane nemáte. Taky si strkáte hlavu pod křídlo, když je zima, jako skutečný slepice? Padáme. Pojď, tak pojď. Za to namyšlené chování bych Fredovi nejradši jednu vrazila. Ale jde o slepice, tak nemůžu nic riskovat. Musíme ten výběh něčím přikrýt. Zkusím, jestli bych sem od babičky nepřinesla ještě pár větví. Wafle jsou hotový. Víš, co si myslím? Není fér, že tvojí babičce ukradneme slepice a nezaplatíme jí. Zbláznila ses, Robin Hood taky nic neplatil. Můžeme hlasovat. Dobře. Kdo je pro, abychom dali té kruté vražetkyni naše kapesné? To je ovlivňování. Dobře. Tak, kdo chce zaplatit, zvedne ruku. Tím je to vyřízené. Trude zrovna moc velká pomoc nebyla. Už přestala obletovat Melanie a každou volnou chvíli trávila s bratrancem Paulem. Dáte si pizzu? Pekli jsme ji sami s Trudou. Je to mámin recept z Itálie. To je tvůj bratranec? Koukáte, jako byste v životě neviděli kluka. Paolo říká, že v Egyptě by mě s mou postavou obdivovali. A Melanie by byla ošklivka kvůli těm vyčnívajícím kostem. Ze šrotu jsme si nanosili staré pletivo. Ježíš to? Myslím, že tohle už bude stačit. Co tam dělají ty bagry? Náš sběrný dvůr se bude rozšiřovat zahájení prací 18. července. Znamená to snad, že nám tu pokácejí les? To teda kluci přijdou o základnu. Co se tak hýňáš? Víš vůbec, co pro ně ten strom znamená? Poslouchej příšernou hudbu. Mně je jich líto, zrovna když si ten dům opravili. Melanie jim dokonce radila s barvou. Cože? No a co? Tak mě zastřelíte jako zrádkyni? Mně tak nelezou na nervy jako vám. Kruci!
Co? No a co jste čekali? Útok Marťanů? To je bezpečnostní systém. Blázníš? Vždyť vyplašíte všechna zvířata, co jsou v lese. Pojďte nahoru. Pojď proto. Dej mi ruku. Co je s ní? Bojí se výšek. Co? Vrchní slepice má závrať? Neboj se. Dáme pozor, aby slepička nespadla z bydýlka. Šproto? To je dobrý. Nesete poukázku? Jo. Díky. No, to je dobrý. Tak nejdřív plán na osvobození slepic. Sejdeme se večer, až bude babička u televize. No a s tou problém nebude? Ne, tuhle sobotu je milionář. A od toho ji nic neodtrhne. Co ještě v té svý partě děláte? To se tam taky malujete? Takže teď je nás 9. A nekoušou ty slepice? Jestli mě nějaká klovne, zakroutím jí krkem. Ale potom já tobě. Začneme přesně v 10, tak ať tam jste včas, jo? No jo. Máme ještě něco. Nešli jste dneska kolem skládky šrotu? Cože, to ti tam nechal dortík psaničko pro Frídu? Co dortíku? Mají tam bagry. Co tím chcete říct? Chtějí tenhle kus lesa vykácet. Cože? Nemůžou les jen tak pokácet. Ale můžou. Mluvila jsem se správcem. Jestli je to jen trapný vtip, čekejte sladkou pomstu. Dortíku, prověř, jak to je. A dámy tu zatím s námi pobudou. Nedáte si kafe? Ještě ho v termosce máme. To vám kafe chutná, nebo si hrajete na dospělý? Drzá, jako vždy. Koukni. Jak vysoko skáčou. Pořádně ožívají až v noci. Jednou jsem tady přespal, když se mi nechtělo domů. To byl teda randál. A není to nebezpečný zůstat sám v lese? O nic víc než doma. Počkej, máš něco ve vlase? Jo. Dobrý. Je to tak, srovnaj to se zemí, náš les, tuňku i hlavní stán. Takový práce. Co? Takový práce. Všechno? K ničemu! Opatrně, Milly! Ty věci se vám budou hodit. Na nový hlavní stan. A co chudáci žáby? To je chceš tou barvou otrávit? Táta vyhodil z okna topinkovač, že se stěhujeme do menšího bytu. Ještě pořád nemá práci? A moje máma chce odjet do Ameriky. Kam se podíváte, samý neštěstí. Ale nejhorší je, že když mi teď sníží kapesný, kde vezmu 40 euro na svůj pleťový krém. 40 euro za krém? To není zase tak moc, když v novém bytě nemám ani vlastní pokoj. Za 40 euro může žít dítě v Indii celý měsíc. Jenomže my nejsme v Indii a je netrápí problémy s pletí. Melanie, vážně.
Musím domů. Táta pozval jednoho stavitele. Tak tam musíme všichni sedět a usmívat se, aby tu zakázku dostal. Ahoj. Ahoj. Víš co, Milly? Taky se mi to zdá moc. Ale to s Willim předtím, to jsi udělala moc dobře. Mami? Aha. Dneska večer k nám přijdou slepice. Chceme si pustit nějaký film a ty máš noční, ne? Bohužel ano, užijte si to. Lednička je prázdná, koupím vám něco k jídlu, snad je tam ještě čokoláda, ale na moje pralinky nesahat, ano? Jo, tak ahoj. Ahoj. No konečně. V životě jsem nikdy nevstávala později než v 6:30. To je hrůza. Musíš mi přinést z kůlny tu velkou plastovou vanu na porážku těch slepic. Ne, s tím ti teda pomáhat nebudu, radši se postarám o záhony. Ale nejdřív se jdu pozdravit se slepicemi. Aspoň ty mají radost, že jsem zase přišla. Na chvíli to stačit bude. Tak zase večer. Na to čekáte už dlouho, že? Jo, to vám tedy povím. Hodně štěstí. Děkuju. Tak myslíte v neděli? Já tam určitě nemůžu. Musíš mi to přečíst. Nevím, kam jsem si dala brýle. Co je to? Svatební šaty. Snad vidíš. No tak čti už. Ale to přece nemůžeš. Musela bys mít zbrojní pas. Ten mám už od 62. No tak, přečti mi to. Tohle nepřečtu. Je to moc drobný. Kde jsi ji vzala? No přece v katalogu. To prodávají v katalogu, to by měli zakázat. A jak se mám bránit proti zlodějům? Zrovna nedávno se mi sem někdo dobejval. Vždyť ti nikdo nic neukradl. Ani jedno zelí. A i kdyby, tak je za to nemusíš hned střílet. Koho? No ty zloděje. Jen proto, že chtějí krást. Krást a zabít, to je dost velký rozdíl. To si myslíš. A tady tohle jsou náboje? Ne. Tohle to si musím schovat na bezpečném místě, to není žádná hračka. Mám říct ostatním o té pistoli? Jenže co, když mi potom nepomůžou? A když mi nepomůžou, tak je poslepicí. Jsem zrádkyně, ale nemám na výběr. Ahoj, děvčata, pojďte dál. Na sporáku máte boloňské špagety. No a ten, nastrouhaný sýr máte v lednici. Páni, vám to sluší. No, kdo ví? Třeba potkám mezi klienty prince z pohádky. Ahoj, tak zítra. Co si pustíte? Hvězdné války. Druhý díl. No, aspoň, že se shodnete. A žádné ponocování, jo? Ano, ale s tím já asi moc nenadělám, tak ahoj. Naschledanou. Mohli bychom tvou mámu seznámit s tím novým učitelem. Ten je určitě svobodný. Žádný učitel k nám do bytu nevkročí, jen přes mou mrtvolu. Ale mohli bychom jí třeba podat inzerát. Pohledná taxikářka hledá muže na celý život. Jasně, tvoje máma přece nemá na seznamování čas. Kdo mě utěší v mé samotě? Ty bys pak nemusela do Ameriky. Nemůžu to ostatním říct. Prostě nemůžu. A kde je Frida?
Pojď sebou, kluci už určitě čekají. Jsem hrozná kamarádka. Musím čůrat. Zrovna teď. Luky, za chvíli jsme doma. Dej nohy křížem, takhle. Už ne. Ach jo. Tak půjdeme do školky. Pojď. Přeskočilo vám, vypadáte jak bankovní lupiči. Chcete, aby dostala babička infarkt? Podni se na sebe. Jste jako z blázince. Nemohli byste křičet víc? Tamhle vzadu vás možná neslyšeli. Prosím tě, tvoje babička je stejně hluchá. Babička je všechno, jen ne hluchá. Kde je ta Frida? Určitě musela na lampionový průvod. Ne, dortíku, má rande s jedním klukem. A teď půjdem domů. Podívej, Jano, tady jsou. Jana se chce jít s Lukem podívat k jezeru. Na plovoucí světýlka. Tak pojď. Za 10 minut jsme zpátky. Frido. Každý ví, co má dělat. Teď budeme mluvit jen v nutném případě, jasný? Tak jdem. Rychle, pospěšte. A nyní se podíváme, jak bude zítra. Počítáme občasné přehánky. Hlavně dělejte rande. Promiň. Hodí se včas, Frido. Hele, nezlob se, ale Titus... Titus zase nebyl k nalezení. Nemusí Luky ho hlídat jenom proto, že je to kluk. Nemohli bychom už začít proto? Jo, jasně. Ale musím vám něco říct. Babička... Babička... Má pistoli. Cože, no tak, pistoli? Když je to takhle, tak já radši budu... Nebuďte takový, babi, stejně ji nepoužije. To neznáš její babičku. Teda, jestli si mám vybrat, jestli zachránit slepice nebo sebe, jasně, tak já jdu sama. Nesmysl. Pojď proto. Rychle, musíme je naložit, než si zvyknou na světlo. A tady to smrdí. To si musíš pod nosem podržet paprikovou klobásu. Jenom klid, kokoško, to jsem já. Kokoška? Ty slepice mají taky jméno? Pojď, Kristýnko, pojď ke strýčkovi. Podej mi ji. Pojď sem, Ofelie. A zavřít. Dobrý. Teď uvidíme, kdo bude soutěžit v dnešním večeru. Tady ho máme. Už je to jasné. Dnešní soupeř. No, dej mi to. Rychle. Tomáš, vem si to. Rychle. Podávej. Pospíš si, tak honem. No, dej mi to. Honem. Dejte. Tak rychle. No, tak honem. Dej mi. Pojď. Už jen dvě. Rychle. Salejte. Honem. Pojď sem. Jděte jí. Jděte jí. Stůj. Ale ne! Sakra! 70% se domnívá, že to není ani v Německu, ale ani ve Francii, ani v Itálii, ale volí možnost A. Přidej! Pojďte sebou! Rychle! Ale ne! Jde sem, babička! Pane bože! Kdo je tam? Schovejte se! Ozvěte se, nebo střelím. Počítám do tří. Raz. Dva. Tři. Proboha, střílí. Rychle pryč. Jestli si myslíte, že starou ženskou oloupíte, tak se pletete. No vážně, vystřelila. Ona fakt střílí, kluci. Schovejte se. Schovejte se. Není zamčeno. Ha, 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 ha.
jo, jen si kdákejte. Už dlouho nebudete. A už ať vás tu nevidím, vy parchanti! Že jsem zamčena. Páni, vrchní slepice je v pasti. Přestaň se smát a dělej něco. Ne. Hoď sebou. Nechci tu přenocovat. Tohle mě učil můj dědeček. Nemusíš nic říkat, hlavně to otevři. Jo, trpělivost, trpělivost. Myslíš, že to nepůjde? Aha. Slušný. Právě jsem osvobodil slepici z kurníku. Kde jste byli tak dlouho? Kurníku. Babička mě skoro přistihla. A potom mě tam zamkla. A jak ses teda dostala ven? Šprota je fakt čikovná. Odemkla si drátem. Teda, já bych to neuměl. Kam je odvezete? To je tajemství. Já myslel, že jsme tým. Při akci ano, ale teď zas půjdeme každý svou cestou. A nebudete nás sledovat, jasně? Tak dobře. Cože? Přeskočilo ti? Nikdo vás dneska nebude sledovat. Tak slibuješ? Slibuju. Čestný slovo. Tak ahoj a ještě jednou dík. Jo. Takže dneska jim dáme pokoj. Ale od zítřka, ať se divoký slepice třesou. Holky, to je váš nový domov. Vypadají pěkně vyděšeně. Tady budete mít klid. Jste přece naše sestry. Vyhráli jsme! Zaplatí za mě máma kauci, až budu ve vězení? Haló? Mami, víš, kolik je hodin? Vždyť jsem celou noc jezdila.
Nesmysl. Šprota byla tady s holkama. Ano, vím to jistě. A já vím jistě, že to provedla Šprota a ty ostatní. Mám totiž důkazy. No tak běž na policii a já tě udám kvůli poplatkům za rozhlas, co léta neplatíš. Hm? No, teď budu spát dál, jo. Dobrou noc. Pojď sem. Vás to taky probudilo? No, pojď. Pojď sem. Poslyš, je tak zapomnětlivá, že slepice někam založila, nebo jste jí ukradli? No a co jsem měla dělat? Vždyť je chtěla zabít. Tak si je zachránila. Jsi holka statečná. Po kom to máš, já bych v životě nenašla odvahu. Ty se nezlobíš? Mívali jsme králíky. Vždycky na podzim. Když byli vykrmení, je vyndala babička z koců a vlastnoručně je zabila. Já křičela tak hlasitě, jako by podřízla krk mě. Kde jsou ty slepice? Radši mi to neříkej. Nedokážu babičce lhát, když se na mě podívá. Vážně zavolá babička policii? No i kdyby. Policie nezavírá děti, které chtěly zachránit pár slepic. Poslyš, ještě musím mít kousek dospat, jo? Já taky. Snídaní u mě v posteli, jo? Třeba za hodinu. Jo, jasně. A potom půjdeme s holkama na pouť. Se zachránkyněmi? Pozdravuji je. Jo, dobře. Tak jak to jde? Ahoj. Už jsme dostali spoustu příspěvků. Frida dokáže v lidech probudit špatné svědomí. Když mluví o hladovějících a týraných dětech z ulice, každej hned vytáhne peněženku. Už tu stojí dlouho? Až moc dlouho. Šproto! Tak zatím. Měj se. Ahoj. Mohl bys říct svému příteli Dortíkovi, aby už přestal Frídu obtěžovat? Jo, nás to taky štve. Ale co mám dělat? A nejhorší je, že karty říkají, že Frida je jeho životní láska. Co pak ty tomu věříš? Radši se drž svých karetních kouzel. Poslouchej, chtěli bychom si vybrat ten poukaz. Musíme si odnést všechny věci ze stromu. Tak v poledne sami to nezvládneme. Jasně, smlouva je smlouva. Jo, přijdem hned, jak najdem Milly a Trůdu. Mm-hmm. Tak jo, ahoj. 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 Tak jsem tam za ním přišel, aby jsi nevěřila, co udělala. Tohle bych do Trudy nikdy neřekla. Kam chcete ty věci dát? Trudo, k dědečkovi. Zatím. Hej, Vili, hoď mi sem kliště! Ty velký rezavý! Dortíku! Tohle by vydrželo roky. Tomáš! Chceš s tím pomoct? To je dobrý, díky. Ne. No jo, slepice štěstí, pygmejové smůla. Steve to viděl v kartách. Ty tomu opravdu věříš? Ty snad ne? Proč si to vůbec necháte líbit? Mohli bysme něco podniknout, třeba akci na záchranu žab. Líbí se ti Bo nebo ten jeho kamarád? Chceš být s ním, že jo? Prosím tě. Vili, přestaň tam pořád koukat. Postavíme si novej dům. A ještě lepší. Já nechci novej. 3 roky. 3 zatracený roky jsme na tom dělali a tyhle svině ho za jeden den zničej kvůli nějakýmu šrotišti. Já jim ukážu. Vili, co chceš dělat? Musíme ho zastavit. Nestůj. A jo. To bude
Slez dolů! Zbláznil ses nebo co? Dělej, zahoď tu tyč! Au! Však já tě znám. Klidně si uteč, já tě znám. Ty jsi Blédornův kluk. A vy zmizte, nebo si vás taky zapamatuju. A vy taky. Nahoře taky není. No, jestli se to dozví jeho táta, tak ho zase zmlátí do modrozelena. Kolik může stát okno u bagru? To nevím. Nevím. Je pryč. Ztratil se. Budeme ho hledat všichni. Jsi tady někde? Willy! Willy! No tak kde jsi? Willy! Willy! To nemá smysl. Musíme přece něco udělat. Ale co? Tohle je k ničemu. Sejdem se zítra. Snad to bude trochu příjemnější den. Druhý den nebyl o nic lepší. Hned ráno zase volala babička. Zloději slepic u mě nemají co hledat. Ode dneška mi nesmíš do domu ani na zahradu. Vlastně jsem mohla být ráda. Nebudu se muset hrabat ve studené hlíně. Jenže dnes ráno neměl radost nikdo. Před školou mi Vilma ukázala inzerát, který vymyslela s ostatními. Pro mou mámu. Taxikářka středního věku. Vždyť jo? Trůda samozřejmě myslela na Paola. A Frida nemyslela vůbec na nic. Za to to myslela dobře, jako vždy. Na, to pomůže na pupínky líp než ty drahý krémy. Dej mi pokoj. Starej se radši o svoje věci. Věděla jsem, že Melanie není naštvaná kvůli Frídě. Nebo kvůli matice. Dneska se totiž stěhují do toho menšího bytu. A Willy se taky neobjevil. Tak kdo se má v tom soustředit na matiku? Tak ještě 5 minut a sbíráme. A ještě mám prosbu na pygmeje a divoké slepice. O přestávce za mnou přijďte. Včera se stalo něco na skládce. A dneska ráno mi volala Willyho matka. Willy nepřišel celou noc domů. Dostala zprávu od hlídače ze skládky, že její drahý syn včera zdemoloval bagr. A jak přišel na to, že to byl Willy? Protože dává auto do servisu k Willyho otci. A jeho divokého syna tam samozřejmě viděl. Co? Divokého? Jestli je tu někdo divoký, tak je to Willyho táta. Willy při tom ničení nebyl sám, měl tam nějaké kamarády. Chlapce i děvčata. Takže, jak to bylo? Chtěli jsme ten náš hlavní stan. Neříkej nic! Skládka, hlavní stan, bagr. Rozumím.
Takže jste to nepodnikli proto, že byste se v neděli nudili. To se mi ulevilo. Ale kam zmizel ten udatný obránce? Nevíme, paní učitelko. A kdybychom věděli, tak to neřekneme. Viliho tátovi se nedá věřit, to přece dobře víte. Ano, to vím. Ale jeho matka má starosti. Jo, ta má starosti pořád. Ale když ho táta zmlátí, neudělá nic. Ten Vili ho zmlátí, i když zalže jen maličko a řekne, že byl ve škole a ve skutečnosti byl v hlavním stanu. Co si myslíte, že mu udělá, až se objeví? Teda na Viliho místě bych se už taky nevrátil. No ale kam se poděl? A ještě v tomhle počasí. Pokud se o něm něco dozvíte, musíte mi to říct. Já vás neprozradím. Slibuju. A potom vymyslíme nějaké řešení na Viliho problém. Takhle už to dál nejde. Netvař se tak. Když dá paní učitelka slib, tak ho dodrží. Díky, Charlotte. Třeba jel Vili do Ameriky. A proč do Ameriky? To si mohl svíst s tvojí mámou. Ne, povídal mi, že až už to doma nebude moct vydržet, takže půjde na loď. Do Ameriky se hned tak někdo nedostane, ani dospělý. Pane bože, co ten tady chce? Viliho táta, cítím průšvih, pojďte. A sakra, kde je učitelka? Pánové, kde je můj syn, he? To vy jste ho schovali, co? Vy, mizero, hned ho pusťte! Tak zpravil ven, nebo dostaneš nářez, jaký jsi ještě v životě nezažil. To jsi byla ty? Zmizte odtud, tady nemáte co dělat! Tohle je školní dvůr! Já jen hledám Viliho. Tak co, kam jste ho schovali? Neumíte počítat? Je nás 8, že jste velký, vám nepomůže. Vážně? Tak koho si mám podat jako prvního? Toho mrňavýho křiklouna? No vy jste mi teda hrdinové. Schovávat se za ženskou, když jde do tuhýho. To je mi milejší můj kluk. I když rozbíjí bagry. Vážně? A od kdy chcete ho najít, abyste ho zmlátil? Jste pěknej mizera, měli by vás zavřít. Dej si pozor, co říkáš, jo? Ten parchant, jste jenom zbabilej parchant. Počkej. Co bys rád, he? Dovolovat si děje. Uhodil šprotu a pořádně. Okamžitě opustíte školní dvůr, nebo zavolám policii. Tak pomalu. Co vás to napadlo vtrhnout sem a být děti? Já jsem chtěl to jen... To stačí, abychom na vás podali oznámení. Nepotřebujete pomoc? No, že jste se probudili. Kdo má vůbec dozor na dvoře? Vyprovoď pána a dohlídni, ať jde správným směrem. Šproto. Vy taky určitě víte, kde je můj syn. To je únos dítěte. Za tohle na vás poštvu školský úřad! Hele, nechte to. Pane bože, asi jsem měla opravdu zavolat policii, jestli v pořádku šproto. Takhle to dál nejde. Vili se rozhodně musí do večera objevit. Zařídíte to, rozumíte? Co? V létě jedeme do New Yorku. San Francisco bylo drahý, snad na taxík stačí povolení k pobytu. Cestovce jsou moc milí a zjistí mi to. My dvě spolu v New Yorku. Co tomu říkáš? Jak to vypadáš? To jste se zase poprali s těmi pikmajery, nebo jak se říkají? Jo, ale není to tak strašný. Kdyby máma zjistila, že mě uhodil Viliho táta, určitě by se strašně rozčílila. A rozčílení už mám až. Doufám, že se máma nekoukla do novin. Tak. Nevolal někdo? Jenom babička. Žádnej ženich. Nevěřila bych, že budu mít radost z babiči na telefonátu. Pořádně zatni zuby. Aua! Chceš slyšet ten vzkaz? Tohle je zpráva pro šprotu. Ty starý slepice, co jsi mi ukradla, si můžeš nechat. Zpátky už je nechci. Ještě uvidíš, jak si budeš rvát vlasy. Poznáš, zač je toho loket. Sice vás za to neudám, ale žádám odškodnění v podobě... 15 mražených kuřat a odpracuješ si to. A tím zruším zákaz vstupu do domu a na zahradu. Rozuměla jsi mi? To potěší, ne? Vůbec nestojím o to tam chodit. Ty
Poslechni si něco. Takže mám opravdu velký zájem. Jsem klidný, jsem velmi klidný, též středního věku. A potěšilo by mě, kdybychom se mohli seznámit zde v mém bytě. A taky bychom se mohli vyvenčit, chci říct, jít na procházku. A tenhle je ještě lepší. Jo, ahoj. Tady je Saša, já jsem čet ten inzerát. Střední věk mi vůbec nevadí. Jo, a chtěl jsem se zeptat, klidně se můžu rovnou zastavit. Prosím tě, zbláznila ses? A ještě ke všemu tam dáš rovnou náš telefon. Určitě to bude moc zajímavý. Takže moje číslo je 666-385. To jsem nebyla já, tak se tolik nerozčiluj. To si vymyslela Vilma a holky, protože nechtějí, abychom odjeli. A proto mi chcete najít přítele. Pokud vím, tak nového tátu nechceš. Jo, jenomže odjíždět taky ne. Když se tak zapřeš, aby se zůstala s kamarádkami, tak to asi myslíš vážně, co? Pojď sem. Ať se stane cokoliv, jsi pro mě to nejdůležitější na světě. Fuj. Ale ne. Určitě moc ráda ochutnáš mou skvělou, žmolkovitou a lehce připálenou palačinku. Jistě. Když si ji dáš s džemem, budeš mít pocit, že jíš úplně povedenou palačinku. Vem to, prosím tě. A řekni, že tu žádná taxikářka středního věku není. Haló? Co? Už zase? Melanie, máme pohotovost, musím rychle jít. Ale ne nadlouho. A řekni holkám, že do taxiku nesměj. Žádná! Včera, když jsme tady byli s Trudou, slyšeli jsme takové divné zvuky. Mysleli jsme, že je to liška. Nebo tak... Musíme zavolat policii. Blázníš? A co ty ukradený slepice? Co děláš? Šproto, pojď sem. Nikdo. Apostel? Víte, co si myslím? Vili? Jo. Jak jste na to přišli? Jak by se o tom voze dozvěděl? Meli, že si mu o co tom... Co pak ti přeskočilo? Nic jsem neřekla. Šproto vážně, čestné slepiči. Meli za to nemůže. Vili! Víme to všichni. Fred dal do těch krabic, ve kterých jste vezli slepice, rejži a pak tam udělal díru. No a nám stačilo jenom sledovat stopu. Jo, za ten zámek se omlouvám. To nevadí. Nevěděl jsem, kam jít. Byla strašná zima. A pak začalo pršet. Vzpomněl jsem si na ten přívěs. Nemáte tady kousek chleba? Jo, počkej. Milly, je sice fajn, že je Vili zase zpátky, ale nejsi jeho služka. Já vím. Proto, že bys nám nejradši vyškrábala oči. Jo, a vzal jsem si taky pár vajec. Doufám, že nemáš nic proti. Já tu nejsem šéf, na rozdíl od toho vašeho Freda. Pitomec. Dal mi svý čestný slovo. Pozor, buďte tiše. Ale ne. Máme ten přívěs sotva pár dní a už se sem cpou pygmejové.
Pověděli nám to karty a potom Freda napadlo, že Vili třeba... Pojďte dál. Vili! Vili, kamaráde, jak je? Dortíku! Vili! A ty, náčelníku, si najdi nějaký strom. Ať pod něj můžem pohřbít tvé čestné slovo. Nesmysl. Já svoje slovo dodržel. Ale ty jsi pořádně neposlouchala. Já tenkrát mluvil jen o sobotním večeru. Páni, koukněte se na ten přívěs. To je ten nejlepší hlavní stan, co jsem kdy viděl. Pěkný šmajchl kabinet. Tyhle výrazy si nech, nebo letíš ze dveří jako péro z gauči. Mamma mia. Bagry už začaly. Jo. Všechno pryč. Pojďte dál. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. A poslední Dobrý vzadu den. Zavře dveře. Ahoj. Dobrý den. Ráda tě vidím, Vili. Ahoj. Dobrý den. Co ten tady Dobrý dělá? Den. Pana Greenbauma už znáte. Jo. Bavili jsme se tu o tom, jestli velrybám nevadí, že vypadají jako ryby, ale přitom ryby nejsou. Aha. Něco jsme vymysleli. Vili půjde domů, ale ne sám. Půjdeme s ním a Steve tam pak na pár dní zůstane. Řekli jsme někdo z nás. Tak proč zrovna já? Tvůj táta je přece u policie. Jo, jenomže u říční policie. Policie je policie. A Viliho táta se neodváží udělat něco synovi policisty. A Vili mu taky ne, když tam budeš. Steve jako Viliho bodyguard, to je síla. A pomůžeme mu. Složili jsme se. 20 euro. Nestačí to sice ještě na celé okno, ale Frida přijímá dary. Díky. No, na žáka paní učitelky. Já taky přispěju. Ten se jí nějak věnuje. Za to dostaneš zvláštní porci špaget. Carbonara? Vidíš to? Nečekala jsem, že divoké slepice takhle pygmejům pomohou. Vymysleli jste to dobře. Ale aby to fungovalo, musíte promluvit s tátou. To by tam měl jít nějaký svědek. Díky za starost, Johane, ale myslím, že jeho otce zvládne. Johane! Myslím, že by měl přece jen někdo jít. Snad byste mu mohli zavolat hned. Karty říkají, že dnešní večer je pro riskantní podniky vhodný. Paní učitelka je nahoře? Už celou věčnost. Greenbaum je pěkně nervózní. Trvalo to, než jsem je konečně našla, mezi hračkami. Odtud k přívěsu to bude stačit. Jednu dostane Vili a druhá bude u nás. Hele, Vili, o tebe se teď bude starat celý harem, viď? Zavři pusu. A ty... Ty vysílačky, to byl docela dobrý nápad. Už jde. Tak, všechno v pořádku. Víš, že bych ohlásila ten incident na školním dvoře, když Vili přijde s jedinou záhadnou modřinou. Takže zavolejte mi, až ho odvedete domů. Dobře, ano, paní jistě. Učitelko. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Naschle. Počkej, Vili.
Počkej, já otevřu. Dobrý den. Všichni tady snad spát nebudou. Ne, jen já tu zůstanu. A co znamená to divadlo, Myslíš, že já nikdy nic nerozbil? Tvoje učitelka chtěla tu škodu uhradit, jako bychom na to neměli. To okno zaplatil děda a ty mu to budeš splácet. Ať to třeba trvá 100 let. Rozumíš? Jo. Tak, pojďte dál. Už jste něco jedli? Ten buřtík bude mít určitě hlad. No tak, ahoj. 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 A dobře se vyspěte. No, však na to dohlídneme, ne? Tak, a teď běžte domů. Ať vás na ulici nikdo neukradne. Ahoj. Naschledanou. Naschledanou. Zasadíme zeleninu. Cibule a fazole tu rostou všude. Já fazole nerada. Jo, Meli, čipsy se pěstovat nedají. Jen klid. Nemůže se nic stát. Je tam přece stýl. No jo. A co jste vlastně řekli doma? No, tak já jsem řekla, že budu spát už pro ty. Já u tebe. Protože jsi strašně smutná, že už tě odjel bratránek. A řekla jsem, že budu spát u kamarádek častějc. Doma, že se spát nedá, protože moje sestra skřípe ze spaní zubama. Já jsem taky už pro ty. No, potěš pámbu, jestli máma přijde v noci domů a poslechne si záznamník. Je tam spousta vzkazů kvůli tomu inzerátu. Většina lidí čte noviny až večer, když si sednou k jídlu a řeknou si, že takový řízek by ve dvou určitě chutnal líp. Nechte toho, nebyla zrovna nadšená. Může být mezi nimi i ten pravý. Mimochodem, máš už nějaký zprávy o Paolovi? Poslal mi balíček. S těmi čokoládovými tyčinkami. A dopis. No a co píše? To je tajemství. Mm-hmm. Taky si chtěl nechat od Steve'a vyložit karty. Ale říkal, že 2 eura je moc. A co chtěl vědět? Kolik bude mít dětí, nebo kdy se ožení? Ty jsi ale protivná. No. Chlapice, sedíte na lejcích, nebo co? Kikiriki, puťa, puťa, puťa. Steve, je všechno v pořádku? Jo, jenom mý záda mají pocit, že... Po nich tancovali snad hroši. U Viliho je děsně tvrdá podlaha. Ahoj, tady Vili. Jste ještě vzhůru? Jo! No, jak slyšíš? S tátou to dopadlo dobře? Jo. Měl sáhodlouhej proslov. Že to s tím bagrem bylo skvělý, že jsem se bránil. Prostě pitomosti, snad hodinu. Pak ještě chvíli nadával na učitelku, což je to za bláznivou ženskou a... Pak nás konečně poslal spát. Jak mi bude 16? Jdu z domova. No tak... Dobrou noc. A díky, Meli. Ahoj. Slyšela jsi to? On jí smí říkat Meli. No jo. Meli. Co plánuješ s Willym? No... Uvidíme. Venku něco je. Co? Už je pryč. Pryč. Je jich jen 14. Cože?
že liška má ve srovnání s člověkem 400krát jemnější čich? Chytá kořist jen do tlamy, protože nemá drápy. A kromě toho má vynikající sluch. Vilmo, mohla bys prosím tě aspoň na chvíli zavřít pusu? Možná kvůli té vodní pistoli. Nechala tam kořist ležet. Je to kokoška. Tuhle noc nikdo z nás oka nezamhouřil. A najednou tu byli i pygmejové. Milány je zřejmě ještě v noci řekla všechno Vilimu. Od té doby byly divoké slepice a pygmejové přátelé. Nebo něco jako přátelé. Steve strávil u Viliho na koberci ještě 3 noci, ale říkal, že je na celý život mrzákem. 6 dní nedělal Viliho táta žádné problémy, ale jednou dostal Vili přece jen znovu pohlavek. A tak šel do pokoje a pověsil si na skříň velký kalendář, který rozvrhl až do svých 16 let. 2 dny na to našel Fred s dortíkem skvělé místo pro nový hlavní stan. A nebylo to moc daleko od našeho přívěsu. Vídali jsme je pak málo, protože na tom pracovali ve dne v noci. Často, protože musel splácet peníze za to okno na bagr a taky se scházel s Milány. Ta nám tvrdila, že chodí k doktorovi, jenže těch pupínků jí neubývalo. Steve vyšel podnik líp než kdy jindy, tak snížil ceny. Věštění na školní prospěch nebo přesazení stálo 50 centů, naštěstí v lásce 1 euro a nejdražší bylo věštění na zaměstnání, bohatství, slávu a tak. Dortík si vymyslel novou strategii, jak získat zpátky Frídu. Rozhodl se, že na něj prostě bude žárlit. Všechno by tedy mohlo být zase fajn, protože máma už mluvila o Americe jen každý 4. den, ale o to víc teď básnila o Torbenovi, učiteli z autoškoly. Dobré ráno, mami. Dobré ráno, Charlotte. No, hlavně, že měla máma dobrou náladu. Prostě všechno zas mohlo být fajn, kdyby se s mou hlavou nezačalo dít něco divného. Ahoj, Šprato. Ahoj. Ahoj, Frede. Jedeš domů? Jo. Šprato, už jsem chtěl o tom s tebou mluvit dřív a zeptat se tě, jestli bys neměla chuť se mnou jako ty a já, my... Ano. Vadilo by ti, kdybychom se nahoře v koruně nad vaším hlavním stanem udělali rozhlednu?
Proč by mi to mělo vadit? No, protože odtamtud vidíme přímo na váš přívěs. Fred nejspíš čekal, že ho zase stihne hromada posměšků, jenže, jak říkám, v mé hlavě to teď bylo jiné, takové divné. No, můžeme vymyslet znamení. Vlajku na přívěsu, nebo v zahradě, nebo tak. Vytáhneme ji, když budeme chtít mít klid. A to musíte respektovat. Myslíš to vážně? Jo. Dáš mi na to čestný slovo? Čestný slovo. Šproto? Můj bratranec bude mít zítra narozeniny. Tanec a tak. Já tancovat neumím. To já taky ne. Kdyby mě tak viděla Melly, určitě by už netvrdila, že kluky nemůžu vystát. Mohli bychom vyhodit naši kroniku. Vždyť už nejsme malí děti. Ale jsou tam přece naše zážitky. Tajemství, tajné zprávy. Přestávka na svačinu, dámy. Upřímně řečeno, mě tyhle hlouposti taky rozčilujou. Ale přece je mnohem lepší sedět tu nebo něco společně podnikat. Jednou tady budu bydlet. Myslím, že Trůda má pravdu. Ale co divoký slepice? Vždyť jsme divoký slepice. Jenom všechny ty tajnosti i legrace, to všechno tak nějak už ztratilo význam. Já myslím, že je mnohem lepší si povídat a koukat na slepice. Dokonce poslouchám díky i Melinu hudbu, když jsme tu sami. Jenže to přece na partu nestačí. Ale stačí. Nikdy jsme nebyli lepší parta než teď. Někdy se mi zdá, že se takový krásný chvíle jako teď schovám do zavařovačky. A až mi někdy bude zle, tak ji otevřu a přivoním si. Ať žijou slepice. Divoký slepice. Máme ještě jeden problém. Miliny pupínky? Ne, že zas přijde Liška. A nemám nejmenší tušení, jak se jí zbavit. Koho by napadlo, že nám pomůže zrovna moje babička? Haf, haf, haf. Haf, haf, haf. No tak štěkej už. Co pak neslyšíš, že jde někdo do zahrady? Nechce vůbec štěkat. Však se to ještě naučí. No, doufejme. A co je to za rasu? 4 nohy, ocas, 2 uši a nějaký zuby. Aby mi už nikdo nic ze zahrady neukradl. Ta příšerná pistole nevylekala ani děti. Tak co? Budeš mi ji venčit? Než budu mít nohu v pořádku? Samozřejmě ti to zaplatím. Salátem a zeleninou pro ty tvý tuhý slepice. Nebo už vám je Liška odnesla? Ale ne. Radši ji vezmu na kolo, to se víc vydovádí. A jak se máš? Co tvoje máma? Dobře, o prázdninách jedeme do New Yorku. Vyhazovat peníze. Máma říká, že to bude fajn. Pojď. Jo, no jo. A vymyslí jméno, to ty přece ráda. Bude to Lota. Lota z Krachmacherské ulice. Tak pojď, Loto, jdeme. Tak pojď. Jestli nebudeš štěkat, vrátím ji. Pokud mi předtím zase neukradneš. Víš, co mi teď uděláme, Loto? Pojedeme k jednomu fantastickému přívěsu a tam ti představím prýma slepičky. Některé s peřím a některé bez. A teď ke štěkání. Jestli pak má Fred psi rád. Heute Nacht sind die Hühner wild. Heute Nacht gibt es nichts, was sie noch stoppt. Da kannst du machen, was du willst. Doch diese Hühner kriegst du nie im Topf. Deine Seele ahnt ihre Pläne, denn selbst ihren Namen verstehen ja nur wenige. Doch die Bande meistert die jegliche Lage, ist die beste der Welt, stellt sich gar keine Frage, darum spür.
sich doch fühlt, wenn man weiß, wer zu einem steht und sich redlich um einen nimmt. Ganz egal, wie es einem geht, so überstehen wir Wind und Regen, so überqueren wir Stock und Stein. Wir geben volle Kraft für jeden, haben einen weiten Weg beweist schon seit dem allerersten Tag. Wir uns klar, wir sind uns treu, unsere Herzen spielen im selben Takt. Nichts hat's geschafft, uns zu zerstreuen. V českém znění Terezie Taberiová, Kristýna Valová, Lucie Kušnírová, Karolina Klárová, Jan Rimbala, Rozita Erbanová, Jan Batěk, Robin Pařík, Tomáš Materna, René Slováčková, Jaroslava Obrmajerová, Jitka Moučková, Petr Neskusil, Bohdan Tůma, Svatopluk Šuler, Michal Jagelka, Tomáš Juřička, Jaroslav Kaňkovský, Libor Terš, Kateřina Petrová a další. Překlad Renáta Mlíkovská, produkce Milena Čapková, zvuk Miloš Somr, Miloš Hájíček, dialogy Renáta Mlíkovská, režie českého znění Martin Těšitel. Pro SPI International vyrobilo studio Soundwave v roce 2008.